Dobrý den, vítám vás u další videoprohlídky ze zavřené Zoo Praha. Dnes se společně podíváme do malého a skrytého pavilonu, který je věnovaný gaviálům a vzácným vodním želvám. Ještě než se ale vydáme dovnitř pavilonu, prohlédneme si k němu přiléhající venkovní expozici, kterou gaviály nevyužívají a taky osídlili želvy bahení. Želva bahení je jedinou původní želvou, kterou můžeme zahrnout do herpetofauny České republiky, ač byla na našem území v minulosti vyhubena a současné populace jsou uměle vysazené. Želvy bahení teď sice vzhledem k ročnímu období neuvidíme, ale až tudy budete na jaře či v létě procházet, určitě se zastavte a po želvách se podívejte. Je jich zde 17 a krom nich můžete spatřit i volně žijící skokany skřehotavé či některé z ptáků. A nyní už se vydáme dovnitř do pavilonu. Uvnitř pavilonu nás čekají jedni z nejvzácnějších krokodýlů světa, gaviály indičtí. Původní areál rozšíření gaviálů zahrnoval nejen Indii, ale i Nepál, Pákistán či Barmu. Od 50. let minulého století však jejich početní stavy klesly až o 98% a poslední životoschopná populace gaviálů, která se nachází v Indii na řece Chambal, čítá odhadem pouze pár stovek jedinců. Důvodů pro tak dramatický pokles jejich populace je hned několik. Gaviály jsou nejvíce ohroženi ztrátou přirozeného prostředí, především znečišťováním, přeměňováním a vysoušením řek vlivem přílišné zemědělské činnosti. S tím souvisí i úbytek jejich potravy v řekách, tedy ryb, který je ještě podpořen nadměrným rybolovem ze strany lidí. Dalším velkým problémem je pro gaviály ztráta vhodných míst pro kladení vajec kvůli nelegální těžbě písku z břehů řek. Říční písek je totiž využíván ve stavebnictví, protože drží lépe pohromadě než sypký pouštní písek. Pokud k tomu přičteme ještě úhyny gaviálů po zamotání se do starých rybářských sítí, či v důsledku úniku chemikálií do vody, není opravdu divu, že jsou gaviály kriticky ohroženým druhem. Gaviály jsou přitom v mnoha ohledech unikátní. Mají úzké protažené čelisti, které spolu s ostrými zuby fungují jako dlouhá pinzeta, což je perfektní nástroj pro lov ryb. Ve vodě jsou jako doma, jejich sploštělé končetiny jsou téměř na půl cesty k ploutvím a na souš příliš často nevylézejí. Jedná se také o jedny z největších krokodýlů a navíc jsou jediní, kteří vykazují výrazný pohlavní dimorfismus. Samice dorůstají velikosti kolem 3 metrů, samci 6, ale údajně až 7 metrů a je mezi nimi také značný váhový rozdíl. Krom toho mají také dospělí samci na špičce čenichu chrupavčitý výrůstek zvaný ghara, což v hinštině znamená hrnec či hliněná nádoba. Ten samcům vyrůstá po dosažení pohlavní dospělosti a slouží k zesílení komunikace. Krokodýly obecně hojně využívají ke komunikaci zvuky. Některé jsou pro nás slyšitelné, jako různé vrčení, syčení či pískání mláďat. Mnoho z nich je ale pro naše ucho neslyšitelných a šíří se vodou v podobě vibrací. Ty dovedou krokodýly vnímat pomocí citlivých senzorů, které můžeme nejlépe vidět na čelistech. Jsou to takové ty drobné tečky. Výjimečná je také péče o potomstvo, kterou bychom obecně u plazů příliš často nenašli. Nejenže gaviály chrání své snůšky, doprovázejí mláďata do vody a poté je hlídají, dokonce jim nahánějí drobné rybky na mělčinu, aby jim usnadnili lov. Role hlídání mláďat se ujímá především samec vedoucí harem, který od mláďat odhání každého vetřelce, mnohdy i samice, a nechává je odpočívat na svém hřbetě jako na plovoucím voru. I přes takto komplexní péči však přežije první rok života kolem 5% mláďat. Základem pro efektivní ochranu gaviálů v přírodě je jejich důkladné poznání. I proto Zoo Praha přispívá na výzkum volně žijících gaviálů v Indii prostřednictvím sbírkového konta Pomáháme jim přežít, na které můžete přispět i vy návštěvníci, ať už samotnou návštěvou zoo, nebo zakoupením suvenýrů z edice Pomáháme jim přežít. A abychom neopomněli další důležité obyvatele pavilonu Chambal, představíme si ještě vodní želvy, které můžeme v expozici pozorovat spolu s gaviály.
Batagor Tuntung je jednou z nejohroženějších žil světa, která stejně jako gaviály trpí ztrátou přirozeného prostředí. Pro efektivní ochranu tohoto druhu v přírodě může být cenný každý poznatek získaný chovem v lidské péči. I proto byl mimořádně cenný odchov mláďete Bataguro Tuntunga z roku 2019, který byl také vůbec prvním odchovem tohoto druhu v Evropě. Mládě můžete nyní obdivovat v pavilonu Indonéská džungle. Zajímavé na batagurech obecně je také to, že samci mění v době námluv barvu. U batagura Tuntunga mají samci výrazně černou hlavu a jasné oko. Jiné druhy jsou však odvážnější a v době námluv se samcům objevují barvy jako červená, modrá, žlutá či zelená. Krom batagurů obývají pavilon Chambal také želvy korunkaté, u kterých se zde podařil vůbec první odchov na světě a samice jsou u těchto želv mnohem větší než samci. Mohou dosahovat velikosti až 65 cm, kdežto samečci mývají maximálně 25 cm. Dalším druhem je pak želva Smithova, kterou můžeme pozorovat, jak se sluní s nataženýma nohama, často přímo na hřbetech gaviálu, či jedna na druhé. Tyto sympatické želvy se zde také podařilo rozmnožit poprvé v Evropě. A s pohledem do očí vzácného gaviála indického se s vámi dnes loučím z pavilonu Chambal a těším se na viděnou u další prohlídky.